Největší rybářský příběh všech dob začal ve 30. letech minulého století. Jeden mladý finský rybář, Lauri Rapala, se velmi věnoval pozorování přírody a hlavně ryb. Zákon přírody říká, že velké ryby jedí malé ryby. Zvláště pak malé ryby, které jsou zraněné. Lauri si všiml, jak hladová dravá ryba skáče do hejna malých ryb a útočí na jednu, která se při plavání mírně excentricky pohupovala. Do nekonečna stále znovu a znovu. Toto geniální pozorování ho inspirovalo k pokusu vyrobit dřevěnou rybičku, která se bude co nejvíce podobat živé rybce. Dobře totiž věděl, že čím bude jeho nástraha podobnější, tím bude větší šance na ulovení velké ryby. A tak roku 1936 spatřila světlo světa nejznámější plovoucí nástraha Original, která znamenala revoluci v dosavadní výrobě umělých nástrah. Její pohyb dokonale napodoboval pohyb rybky prchající před velkým dravcem. Lauri dokázal s touto nástrahou nachytat i 30 kg ryb denně a sláva firmy Rapala neustále rostla. Nyní se Rapala prodává ve více než 140 zemích světa. Rapala není pouze obyčejný wobbler, ale při pohybu ve vodě vypadá velmi přirozeně jako živá rybka. Kýve se ze strany na stranu a křečovitě se chvěje. V praxi se nástraha natolik osvědčila, že ji rybáři pro svou účinnost používají na celém světě. Big Rapala, very good Rapala wobbler. Отлично ловится, посмотрите, пожалуйста, красавица, щучка и Рапала наша. Jak budou fungovat nástrahy Rapala, vyzkoušíme nyní na východě a severu Evropy. Budeme chytat nejen na překrásných vodách pobaltských republik, ale i na českých a polských řekách. S Rapalou si zachytáme na ruském veletoku řece Volze a v klidu nenecháme ani ryby v řekách Ukrajiny. Nakonec prověříme Rapalu i ve dvou skandinávských státech, Norsku a Finsku. Je polovina dubna, nacházíme se na Šumavě, na pstruhové řece a v Čechách právě začíná pstruhová sezóna. My zde budeme zkoušet lovit na nástrahy Rapala. Pro lov dravců je důležité dobré oblečení, ve kterém splynete s přírodou. Jedním z nejvhodnějších je Shimano Tribal. Tak a máme zde první záběr. Vzal to až těsně tady pod břehem. Je to nádherný lipan. Tak to je teda hrozně kuriózní záběr, protože toto je ryba, která se ve většině případů chytá na mušku. Nám to teda zebral na rapalku oranžové barvy.
To nádherný krasavec s duhovou ploutví, je to lipan podhorní, je to lososovitá ryba stejně jako pstruh. Tato ryba je ještě 2 měsíce hájená, takže veškeré úlovky této ryby se musí v tomto období pouštět. Tento typ rapalky, 2,5 cm dlouhý, potápivý, je to zářivá barva, která vyprovokuje rybu k útoku, chytá se v kalných vodách nebo při situacích, kdy ryby nechtějí brát přírodní nástrahy. Pro lov na pstruhových řekách jsou nejvhodnější woblery Original Floater a Countdown o velikostech 2,5 až 7 cm. Rapala Original Floater má tělo vyrobené z balzy. Perfektně pracuje při všech rychlostech přívlače a věrohodně imituje menší rybky žijící u dna. Přivláčení je důležitý způsob navíjení. V klidné vodě vedeme nástroj pomaleji, v proudící vodě využíváme proud a můžeme vést nástroj rychleji. Při lovu strohů používáme pruty v délkách 2,40, které máme osazený menším rychlejším navijákem, ideální s převodem 5:1. A vlasec o průměru 0,14 až 0,16 mm. Podařená aerodynamika a dostatečná hmotnost wobleru Countdown umožňuje nahazovat přesně, dokonce i za silnějšího větru. Při navazování rapalí používáme volný uzel, který umožňuje nástraze volný pohyb ve vodě. Udělá se jeden uzlík, prostrčíme hočkem, konec vrátíme zpátky do uzlíku, 3x a 4x otočíme, vrátíme opět zpátky do uzlíku a zpátky. Teď je důležité vlasec namočit a zatáhnout. Rapalka je navázaná. Countdown je postupně potápějící se wobler, který se dostane až k rybě, nacházející se na jakékoliv úrovni vodního sloupce. Siven americký, je to bojovník tělem i duší. Tento úsek řeky už máme hodně prochytaný, takže teď se půjdeme podívat na horní toky této řeky. V České republice jsou i divoké řeky, bohaté na ryby, vhodné pro lov na rapalu. Jo.
Tak toto byl životní souboj. S takovouhle rybou na takové divoké řece jsem si myslel, že ho nezdolám. Nejdříve jsem zkoušel vláčet potápivou rapalu v oranžové barvě. Dvakrát mě pod tím ten pstruh vyjel, ale nakonec se nechal přesvědčit na rapalku pstruha potočního. Byl to asi druhý nához a tímhle jsem ho nádherně oklamal. Je vidět, že rapala vyrábí oblery v perfektní imitaci, když přesvědčí takovouhle velikou rybu. Opravdu nádherná. Je krásně pichle na koneček. To byl životní souboj. Nakonec jsem zvítězil já. Ráno jsem si přivstal, ale vidím, že někdo mě předběhl. Jsou tady vidět krásné stopy od vidry, takže už tady byl jeden lovec přede mnou. Abychom měli možnost srovnání, vyzkoušeli jsme rapalu také na říčce s menším průtokem vody. Rapalku pstruha duhového jsme vyměnili za rapalku pstruha potočního. A je vidět, že teda ta rapala tady funguje výborně. Není problém z jedné tuňky dostat klidně i piči z pstruhu. Je tam. Je. Yeah. Tak to je ryba. Tady krasavec, nádherný potočák. Krásný vstruh potoční. Dal to na rapalku, zvolil jsem trošku agresivnější barvy, protože dal jsem tomu asi 10 minut. Záběr nepřišel, změnil jsem barvu a na druhý hod přišel takový krasavec. Dal to hned tady pod nohama, pod břehem. Krásný souboj. Ale začíná se zatahovat, myslím, na druhou bouřku. To počasí fakt nemá chybu. A jak to tady vypadá? Jsou tady trochu kořený? No, pod tou hranou jsou kořený, takže tam by nějaký sumec ukrytej by mohl. No a teď jsem cítil brnknutí, jak přes nějaký překážky, že to jde. Jedeš nad něma, to je dobře. Jo, brnkám od dno, brnkám. Jo, to byla rána. Stoč to. Tak jsem trochu dotáhnu. Opatrně. Jak dlouho už ho taháme, stapuješ to? No, já si říkám, že to není možné odlepit vodem. Teď. To je ryba. Tak to je osoba. To už byl asi čtvrtý výpad. Fakt drží za jeden. Vidíte, že jsme ho utahali. Fakt jeden to je. Tak to vypadá blbě. No. Tak teď teda zlo vyprovokoval hochu. Tak, čtvrtý pokus. Jsi opatrný na tyto háky, máš rukavicu, to by mohlo vyjít. No, to budu mi propichovat ruky a každý.
takovýho. Tak to je teda ryba. Tak to je teda. Tak dík. Tak jedem ho zvážit. Kolik říkal jsi? 42? Tak vypadá, že jsi překonal můj rekord. Pro trolling na sumce jsme se rozhodli použít wobbler Rapala Countdown Super Shadrap. Je totiž zkonstruován pro lov a zdolání velkých ryb. Jedná se o potápivou nástrahu, která se dostane až do 4 metrů. Je vyroben z balzy a osazen trojháčky VMC z nerezové oceli. Pak je to za ryb. Na štíku to nevypadá. Buď velký pstruh. Hlavatka. To je neskutečný. Tak Rapala mě dala hlavatku. No tak to je boj. Jo, tak to je neskutečný. Musím pomále, protože X-Rap v podobě pstruha duhového mě dal vysněnou rybu. Hlavatku po dunajskou. To je sen každého rybáře. Nádherná ryba. Rapalu v České republice jsme zkoušeli na pstruhových revírech, na pstruhových řekách, kde nám fungovala fantasticky a na závěr mě obdařila takovouhle nádhernou rybou, hlavatkou podunajskou, která je snem každého rybáře. Tahle královna našich řek si zaslouží svobodu a vrátit zpět do svého rodného živlu. Nacházíme se v deltě řeky Nemunas. Jsme asi 1 kilometr od Baltského moře. Tato řeka zde vytváří četné kanály, jezera, průplavy. Budeme zde hlavně chtít ulovit štiku a candáta. Teď jsme přijeli k místu, kde jsou při pobřeží rekninový pásy. Tak jsem zvolil Wobblera Magnu a pokusíme se zde uvláčit nějakého dravce. Rapala Magnums ve verzi plovoucí může být použita jak pro vláčení za lodí, takzvaný trolling, nebo i pro klasickou přívlač. První. Pěkný, u těch leknínů je to opravdu dobré místo. Pro vláčení Rapal jsem si opravdu udělal radost a pořídil jsem si prut Lesant. Je to model, který patří do nejvyšší řady, které Shimano vyrábí.
Je to nádherný prut, který je osazen květnatým korkem. Vidíte zde, že absolutně perfektní uchycení na výváku. Tento prut vás nebude studit, i když budete chytat v úplné zimě, bude třeba minus 5, tak můžete chytat holýma rukama, nemusíte mít rukavice. Další výhodou tady toho prutu je absolutně nový styl oček Fuji. Tyto očka se nepoškodí ani přepravou. Toto očko, pokud při přepravě se vám toto očko nějak cvakne, třeba tak, tak absolutně ten prut nepoškodíte, narovnáte to zpátky a prut je nepoškozený, můžete chytat dál a nemáte pokažený zájezd. A zkuste toto udělat u konkurence. Očko můžete zahodit a navštívit servis. Woblery Rapala DT jsou zkonstruovány s cílem rychle se potopit, vejít do požadované hloubky, kde se nacházejí ryby, a zůstat tam při vláčení déle než jakákoliv jiná umělá nástraha. Jo. Štika zabrala na Rapalu DT16, která je úžasná v tom, že chodí až do 5metrové hloubky. A my jsme teďka na kanále a chytáme uprostřed, to znamená v korytě, a ty štíky na to pěkně reagují. Prut Lesant jsem si osadil navijákem Stradic 2500 GTM RA. Je to naviják, který má 5 ložisek a vyniká převodem 6:1, což je úplně ideální pro vláčení Rapal. A tento naviják má i vynikající brzdu, která si hravě poradí i s trofejní rybou. Břeh máme krásně porostlý leknínem. Myslím si, že by tady mohla být nějaká ryba hloubka 4 metry. Použijeme tady Rapalu TD7, která jde maximálně do 3 metrů. Takže metr nad dnem nám bude dráždit ryby. To je nádherná ryba, no tak taky od sandáta teda na Rapalku jsem ještě nedostal. Je vidět, že ta Rapala imituje nádherně okou na místních vod, má krásné tečky. Projíždíme nádherné slepé rameno, právě se ukotvíme. Místo jsme si zmapovali echolotem, aby jsme věděli, kam máme házet a nepřišli o každou nástrahu, kterou do vody hodíme. A vypadá to zde hodně zajímavě, echolot ukazoval nádherný hejna ryb. Chytat budeme na Rapalu X-Rap, tady v této bílé barvě, protože voda je zde mírně přikalená a myslím si, že ryby na to budou dobře reagovat. Je to X-Rap 10, která chodí maximálně do 2 metrů, což je výhoda. Nahazovat tady kolem těch rákosí a popotahovat to kolem břehu sem. Pokud bychom to hodili na prostředek, kde už je hloubka 4 nebo 5 metrů, je to špatný, protože ta Rapala nenajde ty ryby a ten záběr by nepřišel. Takže budeme chytat tady a házet tady podél pobřeží kolem rákosí. Takže se pokusíme protáhnout Rapalu co nejblíže toho rákosí a dostat závěr. Michal v tomto případě nepoužil lanko a tak o rybu přišel. Tohle místo je úplně úžasný. Přišla další ryba. Ani se nemusel měnit nástrahu. Tady je vidět, že X-Rap funguje absolutně fantasticky. Dříve bylo povolené lovit na živé rybičky, ale to je dnes na většině revíru zakázané.
A není vůbec čeho litovat, protože rapala dokonale napodobuje pohyb živé ryby a ryby na to reagují výborně. Rapala nabízí širokou řadu příslušenství, mezi ale úplně to nejdůležitější patří karabinky, lanka a karabinky s obratlíkem. Pokud budete vláčet a budete střídat na různé nástrahy, tak pro vás je daleko pohodlnější si na silon uvázat karabinku anebo karabinku s lankem, protože pokud budete střídat rapaly, tak pokud byste toto neměli, tak musíte uvázat speciálně rapalářský uzel, který umožňuje dokonalý pohyb toho voblera pod hladinou. Pokud navážete tuto karabinku, tak se tím nemusíte zatěžovat, protože ta karabinka je speciálně vyvinutá, aby ten wobbler měl vůli, nebyl přímo upevněný ze silonem a mohl se dokonale rozvlnit. Potom tu rybu vydrážíte daleko rychleji a snáze. Tak to vypadá správný návazec rapaly. Karabinka s obratlíkem, lanko, zakončená volnou karabinkou, která umožňuje velice lákavý pohyb nástrahy, která se stává pro dravce neodolatelnou. Měníme místo a pokusíme se zajet co nejblíže do místa, kde se řeka Nemunas vlévá do moře, což je asi kilometr za mnou. Je tam hodně ostrůvků a pobřeží je plné hrákosí trávy a leknínů a pokusíme se tam nachytat nějaký pěkný dravce. Jdeme na to. Mrtvý les vypadá hodně zajímavý. Pokud půjdete lovit dravce, je nesmírně důležité si vybrat správné místo. Takové místo, kde jsou napadané stromy, větve nebo zatopené lesy, to je absolutně nejlepší místo pro lov dravců. Ti dravci se mají kde ukrýt a můžou v klidu číhat na nic netušící proplouvající drobné rybky a dravci okamžitě útočí. Museli jsme změnit místo, protože bohužel se nám nezadařilo, ale teď jsme si našli nádherné místo, kde je určitě celý hejno sandátů a používám stejnou rapalku X-Rap. Vylovovací kleště rapala mají ještě jednu nespornou výhodu, a to sice tu, že takhle nádherného dravce vůbec nemusíme chytat suchou rukou a pomocí kleští ho krásně dostaneme do lodi, můžeme ho změřit, zvážit a vrátit zpět do jeho rodného žiru. Big fish? Big fish. Super fish. Normal, standard. Standard? Nyní jsem se nechal vysadit na břeh. Dno jsme si zmapovali echolotem a břeh zde prudce padá do velké hloubky a ty ryby, které zde jsou pod tím břehem, tak jsou z lodi nedosažitelné, protože ta rapala se nedostane okamžitě do správné hloubky. Proto jsem na břehu, který je nádherně zarostlý rákosem a jsou zde i vrby, kořeny, zkrátka dravci se mají kde ukryt, vyzkoušíme, jak zde bude rapala fungovat. Michal pro toto místo zvolil wobbler rapala X-Rap Jointed Shad. Tato nástraha ve velikosti 13 cm se snadno dostane do hloubky kolem 2,5 metru. Svým dvoudílným tělem vytvoří pohyb, který dokáže vydráždit i jinak netečného dravce.
štika, ale nádherná. Takovou rybu jsem tady naproti ještě neměl. A tady mám podběrák a budu muset použít asi kleště, protože to teda mám strach, že by to ten návazec nemusel vydržet. Spakovala to teda nádherně. Oba dva trojháky pěkně sedí. Vzala to na rapalku Jointed X-Rap 13 cm a byla to pěkná rana. No tak zhruba 8 kilo. Musím říct, že rybolov na rapalu v Litvě mě teda úplně dostal. Sluboval jsem si od toho hodně, ale takovýhle překvapení, tak to jsem teda nečekal. Normál, standard. Nyní se nacházíme v Lotyšsku na jezeru Lepája. Toto jezero je zvláštní tím, že jeho průměrná hloubka dosahuje pouze 2 metrů. Jsou zde hlavně rozsáhlé mělčiny, které jsou porostlé trávou a rákosem. Proto budeme lovit na plovoucí a málo potápivé rapaly. Krásná štička zabrala na rapalu Jointed. Je to rapala, která chodí do 1,80 m, což je úplně ideální tady na těchto mělčinách. Dal jsem na radu průvodce Janise a protáhl jsem to zde kolem těch travín a záběr na sebe nenechal dlouho čekat. Zde je krásně vidět, jak štíky rádi útočí na barvu vlastně ve štičí imitací, protože štíky jsou známy tím, že jsou kanibalové. Požírají svoje potomky. Jointed je dvoudílný plovoucí wobbler, imitující chování raněné rybky. V Lotyšsku nás bude provázet rybářský průvodce Janis. Janis, jaké jsou zde ryby, jaké jsou dobré místa na rybu? Šodien mēs atrodamies Liepājas ezerā, un Liepājas ezerā labākās vietas būt uz līdekām dziļumā, kur dziļums sasniedz līdz 2 metriem, un niedru ielokos, kur varētu slēpties pietiekami daudz līdeks līdz 50 cm. Līdaka apmēram 70 cm gar, noķert patreiz pie niedrēm, ar niedru malu, ar skiteru valku. Patreiz ķērām ar baltu sarkano, jo ūdens vēja pusē saduļķots. Pirms tam mēģinājām, par cik ļoti spožu salu ķert ar melno tumšā krāsu. Ja? Tas nenostrādāja, tāpēc ņemām atpakaļ pie saduļķotā ūdens, balta ar sarkanu galvu, kas mums deva rezultāts, un mēs noķērām 70 cm garu līdaku. Rákos je perfektní místo pro ukryt malých rybiček a štika jako dravec přibližuje se k rákosi, aby je mohla lovit. Použijeme skipper pop. Je to perfektní nástraha
plovoucí do malých hloubek, která imituje malé rybičky, které skáčou, když je štíky loví. Druhý nához na Skipper Pop a hned štika se nechala vydráždit. Třikrát jsem to popotáhl, žbluňklo to, prásk, rana, výskok a vidíme, sice malá štička, ale nádherně zbarvená. Je vidět, že štiky jsou velmi žravé a útočí úplně perfektně na rapaj. Neboj, vysvobodím tě a půjdeš zpátky. Štika má tlamu plnou zubů a na vyproštění trojháčku je lépe vzít kleště. Protože zuby jsou hodně ostré a docela to bolí, pokud vás štika kousne. Tak se podíváme z očí do očí a za 3 roky naschledanou. Tak čau. Jsme 40 km od ruských hranic, stále však ještě v Lotyšsku. Nyní se nacházíme na jezeře Aluxne, které je úplně odlišné od jezera Lepája, protože jezero Lepája má průměrnou hloubku kolem 1,5 metru. Zde jsou hloubky až kolem 4 metrů a zkoušet budeme všechny typy rapal. Pavel chytá nad travnatým kobercem, proto zvolil wobbler rapala LC Long Casting Minnow. Tento wobbler vyrobený z balzy má patentovaný systém posuvných závaží. Díky tomu budou vaše náhozy mnohem delší, než je obvyklé. Při náhozu se kuličková závaží přesunou do ocasu wobblera a po dopadu do vody se vracejí do počáteční polohy a vyvážení wobblera se obnoví. Mechanismus, který závaží uzavírá, umožňuje vést wobbler trhavým pohybem beze strachu, že se závaží posunou z místa, což by okamžitě pokazilo hru nástrahy. Nádherná štička přišla na rapalu LC Longcast Minnow velikosti 8. Červenou barvu jsem zvolil kvůli vydráždění a je velice živá. Funguje tady kolem rákosí, kde je hloubka zhruba 1,5 metru, tak zde zafungovala asi na 3. nához. Pošli tetičku starší a budu spokojený. Tak vám. Jsme na takovém místě, kde je podvodní kopec, kterého se drží malé rybky. A tam přišel, a to vypadá na slušnou rybu, přišel pěkný záběr. Nádherná štika. Jakou rybu se nečeká. Přišel záběr, tak jsem očekával, průměrná váha štíky je tady tak kolem 2-3 kilo. Nebyl jsem vybavený vylovovacíma nůžkama, protože ty si vzal Pavel na druhou loď, tak jsem si vzal jenom podběrák, který teda běžně stačil na ty ryby, co jsme doteďka chytali. No, ale toto je teda velký překvapení. Ještě jsem měl štěstí, že rapala se zasukovala do síťky a o tu štíku jsme nepřišli, protože tady u loď už jsem viděl, že visí na posledním háčku a to by mě teda hodně mrzelo. Příště budu muset pořídit větší podběrák od rapalí.
is my fishing guide Evita. Evita, what fish we can find on this lake? Šajā ezerā vispār ir dažādas zivs, gan sandari, gan sazāni, gan arī asari, un, bet te ir ļoti jauks līdaks. Un and, tiešām ir bijuši laba loma. Okay. And what places you recommend me for fishing? Līdakām parasti patīk tādas zāļainas vietas, teiksim, kā tādas zāles, kur mazās ziltiņas slēpjas, kur viņas arī pašas var paslēpties un noķert tās mazās. Okay. Okay. Let's start. Šis ir Rapala Husky Jack Wobblers. Viens no maniem iecienītākajiem, varētu teikt, un viņš ir labs trollingam, no apmēram 2 metru dziļumā. Wobbler Husky Jack je těžká a velmi dobře vyvážená nástraha, která umožňuje daleké náhozy. Zajedem tady k tomu ostrovu, co ty na to? Tady, jak je to rákosí, sem. Jo, tak... jsou tady krásné traviny. Jo, zastavíme tam, jo. Vem to zprava a pojedu tady nalevo. Okay. Tak vyzkouším nový DTčko. Je vidět, že jsme na pořádné lokalitě. Je to nové DTčko, které má seřízlou lopatku, chodí do 2,5 metru, dělá takovýhle pohyby. Jsem si našel hranu, kde se to láme do hloubky. Pěkně jsem mu vyváděl po té hraně a byla rana do prutu a nádherná štika, vidíte sami. To je super. To je krokodýl, tak jak má být. 4.30, OK. Wow, look at this. Kā jums patīk Latvijā? Yes, fantastic fishing, very good guy. Nacházíme se v Polsku na řece Wisla, na jednom z četných ostrovů, které tato řeka vytvořila. Pokusíme se zde nachytat sumce a boleny na nástrahy Rapala. Naším průvodcem v Polsku bude Marek Šimanský. Najlepszą przynętą na suma, zarówno łowionego metodą spinningową, jak i trollingową, jest wobler. Jest to przynęta, która daje dużą falę akustyczną i która potrafi wywabić suma z kryjówki. Wobler na suma powinien być krótki, pękaty i mieć dużą masę. Jest to ważne, gdyż łowi się ciężkim sprzętem i woblerem smukłym, lekkim po prostu nie rzucimy. Poza tym wobler sumowy musi być mocno uzbrojony, a tylko woblery krótkie i pękate znoszą dużą kotwicę z tyłu.
Najskuteczniejszą metodą połowu suma w dzień w rzekach jest trolling. Ta metoda pozwala przeczesać bardzo duży obszar wody przynętą pracującą na konkretnej głębokości. Rzeczne sumy zajmują stanowiska od 4 metrów w dół. Czyli najczęściej są to głębokie rynny, doły za ostrogami, przykosy, gdzie woda ma głębokość powyżej 4 metrów. Do łowienia na tej głębokości sprawdziły mi się dwa modele rapali DT. DT-7 i DT-16. W trollingu te woblery schodzą dużo głębiej niż podczas spinningu. DT-7 potrafi zejść bez problemu na 4,5 metrów. DT-16 podczas łowienia z prądem potrafi zejść nawet do 10 metrów. Oczywiście wszystko to zależy również od dystansu, na jakim się łowi, oraz od grubości linki i kąta pochylenia wędziska. Dnes ráno mě Marek vysadil tady na tomto místě, protože ví, že naproti v těch padlých stromech se sumci zdržují, takže to dneska vyzkoušíme na rapalu Glass Fed Rap a zkusíme, jak bude tato rapala fungovat. Přišel záběr a myslel jsem si, že je to váska a je to obrovský candát. Je to v místě, kde Marek říkal, že jsou kořeny až do vody a jsou ze vysoké břehy a hloubka kolem 4 metrů a přišla tato nádherná ryba. Vypadá to, že tam budu muset vlézt, protože nemám ani kleště, ani gaf, vůbec nic a takovou rybu to nemůžu nechat utíct. Takže jdeme pro ní. Nejtajemnější ryba sladkých vod. Rapala, byť to trefil až na poslední háček, tak teda drží perfektně. Když jsem to viděl, měl jsem s tom obrovský obavy, abych o něho nepřišel. Neodolal rapale Glass Fed Rap se štěrchací kuličkou. Rapalka má krásně červené bříško, které je velice dráždivé a neodolatelné pro tyto dravce. Ušel jsem po řece Vísle asi kilometr kolem břehu a ztratil jsem místo, kde jsme se s klukama měli potkat. Ale zahlédl jsem zde, že zde loví pěkný bolení, tak je vyzkouším. Zvolil jsem menší rapalu v imitaci okouna. Je to dvojdílná rapala jointed a vyzkoušíme, jak bude rapala fungovat na bolení. Krásné bolínek. Nádherné bolen. Tento úsek řeky je teda hodně náročný, protože kdybych nebyl mokrý a nerozhodl se i pro takovouhle rybu zajít, tak jsem ho z těch větví nevyprostil. Darujeme život takové krásné rybě. Pro
Pro ulovení sumce na Visle je nesmírně důležité zvolit si správné místo. Takové místo je právě zde, kde blízko břehu je okamžitě velká hloubka kolem 4 až 5 metrů a v těchto místech se sumci zdržují, což nám ostatně potvrdil echolot. Vyskytují se zde i překážky, v kterých jsou sumci ukrytí, takže vyzkoušíme, jak nám zde budou fungovat nástrahy rapala. Rapala ma uzbrojenie wystarczające do łowienia większości drapieżników wodośródlądowych. Jednak do połowu suma, który jest wyjątkowym przeciwnikiem, dysponuje olbrzymią mocą i dorasta do wielkich rozmiarów, warto to uzbrojenie nieco zmodernizować. Ja to robię w ten sposób, że zdejmuję przednią kotwicę, która przy tak krótkiej przynęcie jest tutaj niepotrzebna. Pozwala mi to założenie jednej, ale dużej, bardzo mocnej kotwicy. Poza tym warto zdjąć przednie oczko, które w zupełności wystarczy do złowienia 20-kilogramowego szczupaka, natomiast przy 20, 30 czy 50-kilogramowym sumie potrafi się rozerwać. Uzbrojenie w jedną kotwicę jest również ważne przy podbieraniu sumów. Podbieranie sumów jest to operacja związana ze sporym niebezpieczeństwem dla wędkarza, jeżeli nie chcemy oczywiście suma zabić osenką. Ja uważam, że jedyny sportowy sposób podbierania sumów to jest podbieranie rękami. Podbieranie szalejącego suma, gdy jedna kotwica jest wbita w pysk ryby, a druga miota się naokoło, jest po prostu niebezpieczne dla wędkarza. Dlatego również uzbrajam wszystkie woblery sumowe jedną kotwicą. A těžší přívlač používám Prut Beastmaster Shimano, osazený navijákem Twin Power 4000 s namotanou pletenou šňůrou na 15 kg. Jo, krásný záběr. Konečně. Po úmorné vláčení asi hodinu a půl jsem dostal na Visle záběr. Sumeček, pěkný sumec. 11 hodin dopoledne určitě potěší. Nástrahu jsem zvolil DT Flat Share Series, protože hrana se láme prudce dolů, tak jsem vystoupil z loďky na takový ostrov a zkusil jsem to radši ke břehu, aby ta nástraha pěkně kopírovala dno a tenhle sumec ji neodolal. Sice je malej, ale v 11 hodin dopoledne určitě potěší. Tak Visla mě dala konečně sumíka. Byl vydřený, ale přišel stejně. Takže díky za něho a příště pošli většího. Tak čau. Rapalu Glass Fed Rap jsme si upravili podle doporučení místního průvodce Marka a tato rapala je nyní připravená ulovit pěkného sumce. Tak
to rana, to se úplně zastavilo. A jede po proudu, je tady hodně proudná voda. Pod náma asi 4 metry. A už jsem ho viděl, no, není veliký, myslel jsem si, že bude větší. Tam v takových rozlámaných vrbách. Je tady. Nádherné sumec na vláčku. Krásný. Tak to je opravdový zážitek. Není to velká ryba, ale s tím proudem bojovala nádherně. Krásný sumeček na vláčku. Sice nebyl největší, ale tady s tím proudem, který je opravdu hodně silný, tak to byl nádherný zážitek. Navláčecí prut, vynikající. Doufám, že jich dneska v noci bude daleko víc, že za námi se tlačí bouřka, nebe je plné blesků, tak si myslím, že dneska bude správná sumcová noc. Rapala Glass Fetrap v odstínu Okouna GP funguje úplně perfektně, má v sobě kuličky, které dravce dráždí a je vidět, že sumci tomu nedokáží odolat. Výborná věcička. Tak, pustíme sumce do jeho rovného živlu. Tak běž. Jdeme na dalšího. Dneska nepůjdeme vůbec spát. Spróbujeme na patrapa. Chodí jak zły, tylko trzeba mieć trochę szczęścia. Siedzi. Ale nieduży. Na patrapa. Aż. Trzeci. O, rapala patrap. Siódemka. Idealnie zapięty. To jest najlepsze miejsce. Jak tutaj dostanie, nie ma szans. O, nieduży, ale będzie następny. Każdy sumek cieszy, nawet nieduży. Dobrze, że jeszcze pływają w tej rzece. Ověřili jsme si, že nástrahy rapala skvěle fungují i na polském veletoku Vysla. V noci jsme lovili sumce na přívlač, přes den jsme vláčeli boleny a celou naši výpravu korunoval úlovek trofejního candáta. Jsme v Norsku na ostrově Soroj a vyzkoušíme zde rapalu. Jako nástrahu jsem si zvolil rapalu X-Rap Magnum. Je to rapala 16 cm velká a odstín S. Tato nástraha zde není příliš obvyklá, takže jsme sami zvědaví, jestli zde bude fungovat. Zmapovali jsme si zde trochu dno a našli jsme si podmorské ostrovy s hloubkou kolem 10 metrů, což tresky rádi navštěvují, protože zde loví drobné rybky. A vyzkoušíme zde trolling. Tak Pavle, nakopni to a jedem.
Našli jsme si zde krásné místo na trolling. Byl to ostrov, který je asi 10 km od pevniny. Je to taková podmořská hora a trolili jsme kolem ní rapalu. Jo! Treska! Já jsem si myslel, že to bude spíš keler, ale teda nádherná. Jo! Má vypadá. A má sílu. A za sokola to dováky dodrží. Nádherná ryba. No tak to je treska přes metr. A co to bylo? X-rap, že jo? X-rap. Trolling v Norsku s rapalama. Absolutně bezchybná záležitost. Je tam! Pavle, zastav motor. Zastav. Pěkná ryba. Pěkná. Krásná treska. Krásná. Krásná treska. Deep Tail Dancer byla dobrá volba. Byla 70, ale byla extrémně bojovná a úplně si potrhala tu hřbetní ploutev o pletenku. Jsem cítil rany do pletenky, jak se snaží vyprostit rapalu, ale neměla šanci. Háčky jsou pěkně posazený. Nádherné soubory. Tak běž. Najedeme ještě jednou na tu horu a zkusíme to ještě jednou. Nástrahu odhodíme zhruba 20 metrů za loď. Necháme ji trošičku potopit. Přišel další záběr. Na hloubce asi 18 metrů. Rapala Deep Tail Dancer funguje perfektně na kelery. Tyhle kelery používám jako nástražní ryby pro lov halibutů. Na vyhokování rapaly je dobré použít kleště rapala, protože trojháčky jsou opravdu ostré a velmi rádi se zachytávají do ruk. Takže kleště je velice dobrý pomocník. Michale, zastav. To byla pěkná rána do prutu. Tyjo, pěkný keler, dívej se, jak to vzal. Rapal. Krásná ryba. Nádherný bojovník. Treska tmavá neboli keler. Vzal to asi v 9 metrech. Oplouvali jsme tady takový ostrůvek, který měl členitost až do 15 metrů. A na echolotu nám to ukázalo ve sloupci hejno. Přišel na rapalu Deep Tail Dancer, která jde do hloubky až 9 metrů. Tuto nástrahu jsme zvolili z důvodu mělčiny, která se tady nachází. Ověřili jsme si, že rapala v Norsku funguje perfektně. Trolling s rapalou můžu všem doporučit. Thank you.
only one hook, no? Only one hook, yes. Jsme ve Finsku, v lokalitě Gulasgard a trolíme hlavně větší rapalí tady kolem Rákosí. Tato štika přišla na Magnum, bylo to asi v 8-metrové hloubce. Thank you. Při trollingu můžeme použít speciální plovák, který nám udrží rapalu v požadované vzdálenosti od lodi. Díky plováku je možno vláčet i 3 rapaly na každé straně lodi. Záleží však na rybářském řádu v dané zemi. Lehké, vodě odolné a přesto dýchající oblečení vás udrží v suchu a teple za jakýchkoliv povětrnostních podmínek. Umožňuje dokonalou volnost pohybu při nahazování. Žlutý X-Rap dokonale vydrážil okouna. Deep Tail Dancer krásně zabudoval, na hloubce asi 6 metrů, na trolling, přišel záběr, rána do prutu, nádherná štika. Nádherný záběr na X-Rap Magnum, asi v 6-metrové hloubce. Prut se nádherně ohnul, ryba byla okamžitě na hladině, byly nádherné vyskoky. Krásný zážitek to byl, opravdu pěkná štika. No tak se půjdu. Super. Při trollingu je důležité neustále sledovat špičku prutu, jak se vlní podle chodu rapaly. Občas se stane, že se wobbler chytí do travin, což okamžitě poznáte podle toho, že prut přestane pracovat. There we go, on the X-Rack Magnum 30. With a new color, SFC. Krásná štika, uvláčená tady u Rákosí na plovoucího wobblera Shadrap. Zvolil jsem velikého wobblera, protože jsou zde veliké štiky. Pro vláčení je lepší použít malý multiplikátor, který snáze vodí veliké wobblery. Pěkná štika. Down deep, husky jerk.
krásně zafungoval. Jsme tady u skal, je zde hned ta hloubka tak kolem 3 metrů, potom to prace padá až do 5, břeh je porostlý trávou, jsou zde krásné vodní rostliny a šiká se zde líbí. Jedna z posledních štík zde ve Finsku, nástrahy Rapala zde fungovaly úplně skvěle, vyzkoušeli jsme hlavně velké woblery, na které jsme nachytali mnoho velkých štík. Finsko je rodištěm woblerů Rapala. Většina z nich je vyrobena z balzy. Samozřejmě balza není nejlevnější a nejjednodušší materiál k výrobě, ale firma Rapala se v první řadě stará o to, aby unikátní prvotřídní nástrahy, které vyrábí, vždy přilákaly ryby. A do toho se vyplatí investovat. Žádný jiný wobler na světě není vyroben s takovou péčí a s tak pečlivým propracováním detailů jako wobler od firmy Rapala. Pro každou novou sezónu jsou ke stávajícím modelům vyvinuty nové návnady, velikosti a barvy. Některé věrně imitují živé rybky, jiné dráždí svým pestrobarevným provedením. Každý, i ten nejjednodušší wobler, se dodnes zkouší ve speciálním testovacím bazénu s vodou. Výsledkem je, že nástraha je ihned po vyjmutí z obalu připravená k okamžitému použití. Po nahození wobler dopadne na hladinu a po prvním otočení kličky navijáku ožívá maličká dřevěná rybička pod vodní hladinou svým vlastním životem. Nacházíme se na Ukrajině, v deltě řeky Dněpr, při jím ústí do Černého moře a hlavní cílenou rybou bude štika, sumec a okoun. Содрат номер 9. Красивый, хороший. Цвет ефте. Да, ФТшка. Одним словом, это речка Днепр, низовье, дельта Днепра. Очень богатая рыбой. Сом, судак, щука. Очень много белой рыбы. Ловятся экземпляры сома 100-150 килограмм. Окунь 2-3 килограмма. Ну, я надеюсь, вы ее все же тут поймаете, такую рыбу. Судак где-то до килограмм 12-15 можно поднять. Pro vláčení Rapali Jointed je vynikající, měníte rychlost navíjení. Ta rapalka krásně chodí v té vodě, jakmile se zastaví a znovu prudce vyrazí, tak to je pro dravce strašně dráždivé, neodolají. A je tam, šuka. Máme zde štičí miminko, to utočila na Rapalu Jointed, kterou jsem provedl tady mezi lekníny a okamžitě se dostavil výsledek. Tak, půjde zpátky. Našli jsme si takovou tichou zátoku a musím teď vyměnit Rapalu Shedrap Jointed za nějakou jinou, protože tato chodí do 4 metrů a zvolím X-Rap, který nám fungoval téměř všude. Thank you.
Je tam. Jo. Wow. Dobrá, to skáč. Máš to v lanku, nemáš? Nemám. Wow. A je pryč. No, neměl z lanku, no. Nedal jsem lanku, šika pryč. Ale krásný to bylo. X-Rap fungoval opravdu bezvadně, ale bohužel jsem o štiku přišel, protože jsem nechtěl dávat lanko. Je zde hodně čistá voda, aby ten závěr přišel. Závěr přišel, dáme lanko. Jak Michalovi spadla ryba, tak X-Rap? První nához a hned tam byla zase. A já tam lanko mám. To je nejlepší zvuk. To se nechce se jí. Ona stáhne poradí proudu. To byl hned nához po tobě a prásk. Tak už můžu. Prásně, vytrhá. Tak to je konec. Jo! Tak tomu říkám štiku ten. Tak to je krokodýl, normálně mě vytrhla kleště z ruky a má se byli bez kleští. To je parník, krásná štika, no. Jak jsem to hodil hodně ke břehu, tak jsem chytl za trávu, tak jsem s ním pocukl a najednou břínka byla tam. Hned nekompromisně to vzala. Poskočilo ten X-Rap, on perfektně funguje. Jestli na trolling, magnumy, супер шадрапы, ристарапы, талденсеры, ДТшки, вот эти 16-е пупсики большие. А в оброс пойдут у вас вон джойнтеды, опять же маленькие шадрапы, вот такие семерочки, девяточки. Хорошо в оброс работают. Поппер это уже если пойдете по плавням ловить. И скитерволк, икс-рэпы тоже пойдете на плавни, на миляки, там 1.5-2 метра. Щука-травянка идет, ну там тоже окунь проскакивает. Co to je? Nádherný okoun, ale nádherný. Okuň? Okuň. Wow! Enjoy ten chadrap. Vynikající nástrahou na okouny a štiky je wobbler jointed chadrap ve velikosti 7 cm. Ve wobbleru je umístěno chrastítko. S nástrahou je možno provádět nejen vláčení, ale i trolling do hloubek až 4,5 metru. Pod námi je čistá voda, je zde zhruba 1,5 až 2 metry a na takovou hloubku je X-Rap vůbec to nejlepší, co můžete dravcům naservírovat. Krásná štika. Tak toto je místo teda. Tak to je asi za 5 minut. Po té první, co mě utekla, tak je tady další. Si v klidu vláčím. Nástra se zastaví a začne vrče naviják, tak to je nádhera.
taková nádherná štika si zaslouží svobodu. Toto je přesně místo, kam je třeba umístit a nahazovat rapalu. Jsou zde traviny, ukrývají se zde drobné rybky a štiky nebývají daleko. Jsem to viděl krákosí a popotáhnul jsem to a myslel jsem, že mám trávu. A já jsem trávu teda měl. Nádherná štika. Nádhera. Bílý X-Rap funguje bezvadně. Už jsem zrovna chtěl vyměnit barvu. Říkal jsem si, že už dravci jsou neteční vůči této barvě. Říkám ještě dva hody a hodil jsem to, pěkně jsem to posadil ten nához na kraj rákosí a myslel jsem si, že jsem popotáhnul trávu. Ale byla to tato štika. Jak rapala sedí tady z vrchu tlamy, že ne vždy to dravec trefí úplně přesně. Nyní vyzkoušíme nástrahu rapala Skeeter Prop. Tato nástraha je vhodná pro chytání mezi leknínovými poli a pobřežním rákosem. Je to hladinový wobbler, který vytváří vzrušující zvuk, který pro dravce se stává neodolatelný. Nástrahu Skeeter Prop vedeme krátkými trhavými pohyby. Pro zatraktivnění pohybu je dobré často měnit rychlost navíjení. Jo, pěkný záběr, já jsem to viděl. Normálně jsem viděl, jak udělá vlnu. Pomale. Máš tam lanku, že? Mám tam lanku, já si myslím, že to v pohodě. Bude štíka, pěkná. Skeeter Prop nádherně funguje. Yeah. Když jsou asi 2 hodiny odpoledne, tak nástrahy rapala dokážou vyprovokovat dravce k útoku i do takového teplého dne. Čekám na další kamarádku. Budeš to protahovat po té pravé straně a teď tu levou, jo? Jasný. Taky ti to pěkně líce, jsou daleko nosný. Wobbler Twitchin Rap je vyroben z balzy tak, aby svým tvarem připomínal malou rybku. Jo, pěkný záběr jsem dostal. Já taky. Vokouni. Hejno jsme chytli, perfektní. Pěkně projel trávu tady. Krásný vokoun. Tak ty máš teda pěkný vokouna. A bylo to hodně náročné místo tady. Jo, tady jsou potopené stromy. A na co jsi to měl? Twinchin Rap. Ten chodí do kolika? 1,8. Já mám taky 1,8 do 2 metrů. A tady nad těma stromama jsme to pěkně protahovali, bylo to dobrý jako. Tady malé rybičky jsou schované a ti vokouni po nich vyjížděli. Krásné vokouni. Za bílýho dne, za sluníčka, to je nádherné zážitek, co? To teda jo. Nástraha Team Esko má velmi povedené tělo, určené pro daleké odhozy. Záběr. A další záběr. Na sevokou. Krásný. Na co to bylo? Twinchin Rap. Zase, ale jsi tam měnil z rapalu. Já jsem ještě vyměnil, jsem měl ještě jednu barvu, tak jsem to vystřídal a
Tady tato je neokoukaná pro ně. Aha. Ale je tady hodně tráv, projedně zase trávou. Pěkné, takové jsou něco podobného. Jo. Jo. Twinchin rap v zelené barvě funguje také skvěle. Chtěl bych poradit lidem, kteří si budou koupit do obchodu rapalu a budou váhat, jakou rapalu zvolit, tak obecně platí, že čím menší lopatka, tím menší hloubka, do které se rapala potápí. To znamená, že malou lopatku budu volit na místa, která jsou porostlé trávou, leknínem nebo rákosem s hloubkou do 1 metru. Potom střední zástupce třídy je potom X-Rap, který chodí do 1,8 až 2 metry. To je, pokud se bude chytat kolem břehu. A potom s velkou lopatkou Glass Shedrap s krastícími kuličkami, výborná nástraha na hloubku 2,5 až 4 metry. Vaše výbava by měla tedy obsahovat jak rapaly s velkou lopatkou, tak střední, tak nejmenší. A měla by být v různém barevném provedení, protože každá voda je jiná a vyžaduje jinou nástrahu. Taková malá štička, rapalka longcasting minou. Já jsem zvolil křiklavě oranžovou barvu, protože jsem si myslel, že těch rybiček je tady hodně, tak jsem se snažil nabídnout štikám něco víc dráždivého. A jak se ukázalo, volba to byla správná. Máme tady krásnou štičku, která zaútočila na Glass Shedrap. Je to výborná nástraha, která chodí do 1,5 až 4,5 metru. Teď jsme právě na takovém kanálu, kde břehy jsou lemované pásy leknínů a rákosí a hloubka prudce padá až na 5 metrů, takže odhazujeme od lodi směrem do toho kanálu a přitahujeme to sem zpět k rákosí a štíky na to velice dobře reagují. Tady právě tato nástraha je vynikající tím, že má krastící, dráždící kuličky a pokud proběhne kolem takové štíky, tak ta štíka na to okamžitě reaguje a užijete si nádherný zážitek. Je opravdu rapala, Glass Shedrap, můžu všem doporučit, perfektně to funguje. Utíkej. Opustili jsme deltu řeky, přesunuli jsme se 300 km severně k městu Dněpropetrovsk a pokusíme se zde rapalou podráždit místní dravce. Ten půjde. Michal zvolil nástrahu Redlin rapala. Tak necháme dopadnout na dno. Tato rapala má duté jádro, vyplněné kovovými kuličkami a nádherně dráždí dravce. Tuto nástrahu je třeba vláčet trhavými pohyby a rapala potom nádherně simuluje pohyb zraněné rybky. Asi po 20 minutách vláčení přišel záběr. A je to zase canda. Tak vidíme, že Redlin Rap funguje bezchybně. Vláčeli jsme zde na korytě asi 4,5 metru hlubokém a výsledek na sebe nenechal dlouho čekat. A přišel záběr.
Jsem na hloubce kolem 4,5 metru. A ryba už je vidět. Krásné canda. Našli jsme si s Pavlem místo, kde se hloubka láme z pobřežních rákosů, kde bylo tak metr vody. A po ruce to padá až tady na koryto řeky na 4,5 metru. A zvolil jsem šedrapa, který chodí tak do těch 4,5 metrů a výsledek se okamžitě dostavil. Je to jedna z legendárních nástrah, která má velkou tradici u rapalí. Perfektně funguje. Při rybolovu na Ukrajině rapala překonala veškerá naše očekávání a rybolov jsme si zde dokonale užili. Jsme na ruském veletoku na řece Volze, nacházíme se asi 300 km od její delty do Kaspického moře. Střídají se zde 30-metrové hlubiny s travnatými porosty s hloubkou kolem 1 metru a sami jsme zvědaví na to, které rapaly zde budou nejlépe fungovat. Вам рапала отличная блесна, зарекомендовала себя с очень хорошей стороны у нас. Отлично ловится, посмотрите, пожалуйста, красавица, щучка и рапала наша. Ну иди гуляй, красавица, расти больше. Na Volze je dobré neustále sledovat pohyb racků. Pokud se zhluknou jako v tomto případě a začnou lovit, to znamená, že pod nimi se nachází drobné rybky, které ze spodu loví okouni nebo štiky. Jdeme si vyzkoušet, co tady je. Přišel na šedrap jointy. Pavel zkouší popíka ze hladiny, ale jsou tam jen menší a já jsem zkusil šedrap jointy a přišel o facku větší. Řeka Volha je bohatá na ryby, což svou přítomností potvrdil i orel. Kamán dva? Dva, nevím. Rapala! To je charašo! Vrasí všetko možné. Dva haky, dvě okuni. Nástraha Skitter Pop vytváří natolik lákavý zvuk, že pokud ji vedete velkým hejnem, přiláká svým pohybem i dva dravce. Vyměnil jsem nástrahu za Skitter Pop a vyzkoušíme, jak na to místní ryby budou reagovat. A je tam. Jo, bolem. Jerik. Jeden z místních krasavců. Nádherný bolen. Jsme v zátoce, kde je asi 2 metry vody. A z toho do 1,80 m vyrůstají rostliny. Takže zde je nutné použít plovoucí nástrahy.
Já jsem zvolil skitter prop s vrtulkou a byl to první hod a hned taková pěkná ryba. Už se těším, jak prověřím další ryby. Na třetí hod, další ryba, kuka. Je vidět, že skitter prop, bych řekl, nejenom, že funguje bezvadně, ale zdejší ryby ho úplně milují, protože tři hody a dvě ryby, bolena štíka, to nemá chybu. Tato štíka ho zbalila tak, že kouká jenom hlava. Nádherná štika. Nechal jsem se inspirovat Michalem, tak jsem použil skitter walk a chodí v těchto travinách naprosto perfektně. Záběr přišel asi za 5 hodů. Bylo to krásně vidět, musel si nechat 3 vteřiny, protože to bylo ve výskoku. Pak jsem mu zasekl a perfektní zážitek. Není veliká, ale potěší. Na trolling použijeme Rapalu Magnus, která chodí do hloubky 8 metrů. Tato hloubka se právě pod námi nachází. Trole budeme s prutem Shimano Beastmaster 3 metrové délce, osazený navijákem Twin Power FB. Našli jsme si krásnou hranu, hloubku kolem 8 metrů, přišel záběr. Krásná štika při západu sluníčka, Rapala Magnums výborně funguje. Krásný adrenalin. Při tom trollingu, jak se jede, 20 minut žádný záběr, člověk úplně ztratí pozornost, ale jakmile se špička ohne, tak okamžitě adrenalin v krvi a začíná krásný souboj. Toto teda bylo opravdu hezký. Vládkyni zdejší řeky darujeme život. Chytání na popra je hra nervů, protože vidíte, jak ryba na rapalu zaútočí a jakmile seknete i hned při útoku, tak se hodně stává, že to rybě vytrhnete z tlamy. Proto je lepší při záběru napočítat 1,20 a potom zaseknout. Pak je to garant. Štika to netrefila, ale rapala trefila štiku, tak je to dobrý. Popojedem, neskusíme větší hloubku. No já bych najel tady, jak končí ta tráva na tu hranu a budou tak 2,5 metru, zkusil bych jich zrapa.
A long casting. No, jestli náhodou ty ryby nenaježdí z toho koryta do té trávy, je potřeba to tam prověřit. Pod nohama ti to vzala, co? No, úplně, až tady u lodi. Tady vyměnil barvu na X-Rapa. A už je tady. Pěkný. Živá jak hrom. Pěkná štička na X-Rapa. Pěkný parťáku. Neodolala zlatočerné barvě. A v tom ranním sluníčku opravdu ty záblesky, které ta rapala vydává, tak se jí vůbec nedivím. Rapala je natolik atraktivní, že si na ní troufne téměř stejně velká ryba, jako je vlastně nástraha. Pro lov na rapalu na takovéto řece je dobré zvolit správnou strategii. Je důležité mít rapaly na různé hloubky a na různé podmínky. Pokud budete lovit při břehu, jako se nacházíme právě teď, tak jsou výborné nástrahy popíky, které jsou plovoucí a vytváří lákavý zvuk a zároveň stříkají před sebou kapky vody, což ryby velice dráždí. Pokud loďka splave na hloubku kolem 1 metru a pod tím ještě budou traviny, tak výborná nástraha je long casting minou, tato nástraha chodí do 0,8-0,9 metrů, takže se bude pohybovat těsně nad těmi travinami a v těch se také často ukrývají ryby a na tuto nástrahu výborně útočí. Pokud vás nese proud ještě níže, na hloubku kolem 2 metrů, tak potom je vynikající použít X-Rapa. Já mám nejoblíbenějšího X-Rapa v bílé barvě a můžu říct, že na tuto nástrahu zaútočí klidně dravec ve velikosti této nástrahy. Je opravdu pro dravce neodolatelná. A pokud se dostanete až úplně na koryto řeky, kde je hloubka kolem 4 až 5 metrů, tak je výborný tento shedrap jointed ve žluté barvě, který zde na volze fungoval úplně fantasticky na vokouny i na štiky. Tak pohled. Já celý trháček má v tlamě, je to dobré. Mám. Zase našel šedrapa. Jo, a bolen. Já mám taky. Nádherné bolen. Pavel chytá na popíky z hladiny. Já jsem tam hodil čeho šedrapa a mám taky bolen. K tomu říkám hejno bolen. Je, Michal, jaký ho mám? No, to je pěkný. Mám trošku menšího, ale jsou příchuti. Tak co na něho říkáš? Nádherná ryba. Krasavec. Jsem ho nahodil. Pavlovi to hned za popíka z hladiny a jsem dvakrát otočil kličkou. Jsem se mohl dostat maximálně metr, metr a půl pod ty, co byli na hladině a opravdu pěkný ryby jsou tam. Shallow shedrap funguje fantasticky. Místní lovci by se k této rybě zachovali tím způsobem, že by jí píchli kudlu mezi oči. Ale my, milovníci ryb a vůbec sportovního rybolovu, tak takováhle ryba patří zpátky do vody. Jo, teď jsem ho viděl celýho. No teda ti to tam látí. To se nedá vydržet. Jo. Já to vezmu za ně a ten pro nás vezme přímo do kuchyně. Tak teď nás doslova bolení obklíčili. Jsou ze všech stran.
Je tam. Tak, pošli tatínka. Ty z něho vylopl. No, to vím. To je sem rychlejší. Nevylopl, mám ho taky. Tak tomu říkám lov. A já mám zas malýho, jakýho ty. Já mám okouna. No, netrefil to ten velký, ale toho jsem viděl. Proud nás odnesl, je třeba se vrátit tam, kde bolení a okouni loví. Rapala nám na řece Volze fungoval úplně fantasticky, zvláště ráno a večer při západu sluníčka dravci perfektně reagovali na předkládané nástrahy a rybolov zde jsme si náležitě užili. Nástrahy rapala se vyrábějí už více než 70 let. Dodnes žádná jiná návnada nedrží více světových rekordů. To je důvod, proč nejvíce rybářů na celém světě dává přednost rapale. Dnes se každým rokem prodá přes 20 milionů rapalovských návnad ve více než 140 zemích světa. Takže vězte, že každá vaše nahozená nástraha rapala obsahuje dědictví 70 let vývoje těchto jedinečných nástrah.